Takže dneska bych vás chtěl přivítat do mého filmu. Já myslím, že si můžeme pustit intro. Po intru vám řeknu víc. Takže jdeme na to. Jdu, jdeme už to. Tak počkej, natačíš. Pič, on se posral, vole. Ty jsi posral. Ty jsi posral. Však jsi se posral, protože se mojíte chalupy, chápeš to? Tam je duch. Takže dneska jdeme na opuštěné chalupy. A musíme to nějak zdokumentovat, protože jsem četl, fanoušek mi napsal zprávu, že se tady dějí paranormální aktivity a že tady... Šli jste to někdo? Slyšel jsi to? Tam je vlk. Tak to... Dívejte to tam. Se, oh, ty jsi běží. Ty vole. Hej. Dívejte tam. Tam je... Počkejte. Tam je takový pán, musíme si... Tak kde jsme? Ne, prostě nějaké osoby, pán, který vlastně o tuhle chalupu byl, prostě znásilnil a zabil svou rodinu, plnou 12-letých holek. Dva... 11, dokonce. 11, to si pletej s 11. To jsi si pletl dva domy. Jo. Polovina 12, druhá jedna je holka 11, dvě měly 3. A jedna jeden rok. A je dokonce jeden kluk, ten zažívá peklo. Protože se údajně řeklo, že ten vlastník toho domu je buzerant. No tak to taky šupnu. No tak jdeme to prozkoumat, pojďte. Vyplafnu hvězdičku. Přesně. Vymlasknul. Tady to je ten jeho barák, ty vole, pojď se na něj. To je ten sklep, tady mi nejmenují ty děti. Jdeme na ně, pojď. Počkej. Zbím ho, hajzla. Takže tenhle komplex je obrovský, vidíme tady altán. Ten pán byl celkem bohatý, vlastně tady dům i dva domy dokonce na jedné. Já kupnu. Dobři, on je na sebe. Takže, abych to dopověděl, strašně mě vylekal ten duch a jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Hlavně ten měl lampu, která sedím, že doteď funguje. Ale tak jde, počkej. Že bych to dopověděl, vyskytují se tady prostě čelička a... Mrtvých lidí. Mrtvých holek. Tady dvě prochází, nevím, jestli to můžeme natočit. Ale já začím nebudu se začít, začím. Kde ten mizerant? Tam je, dívej se, on tam stojí na tým. Pojď za ním. Co? No co je? Za mnou právě prochází. Počkej, tam je ten, pojď na ně, musím ho zbít, musím se pomstit, protože to jsou prostě 11-letý holky, kámo, ty mám jenom já. Tak jdem na ně. Počkej, co? Jdem na ně, to si pleteš. Já si pletu dva domy. Jo, ale on tam někde je, pojď. Já si pojím, že jich tam je víc, ale... Já taky, ale říkal jste, že jdeme jenom jeden. To, co udělal, to by nezvládl ani tři vrátky. Ale mu se říká, ještě se mu říká Siček. On je Siček. On se snaží napodobit zvuky mladých zvířat, aby naláká malé holčičky. Jo. Zbíj ho rychle, ochyž ho. Já to dělám.
Kurva to bolí. Pomoc, on jde. Já se mu sám neubráním. Já tě budu bránit, boje. Zdechni. Co to já? Zdrám před ním. Part 2, on je mrtvý. Nejsem, já se nedostanu hned s tím. Ne. Zabijím ho. On má moc silný. Oh, teď už musím jít na ně, musím chytit. Je nás víc. On teď spí. Jdeme na něj, pojď na něj. Držu! Bíj ho! Držím ho! Volám policii! Tak, už je v žaláři. Už jsme dostali do žaláře. Tuplej démon. Ty úplný démon. Tak, toto bych už bychom to mohli ukončit. Teď jsme to mohli ukončit. Takže se s váma loučíme. Loučíme se s váma. Takže zatím. A zatím zdar. No, kde je? Takže chtěl bych se s váma rozloučit a čau. Beauty blogger.